No a teď vás vezmeme na vernisáž jedné české výtvarnice, Slávky Krátké, která je paradoxně víc známá venku než u nás a která evidentně miluje domečky. To prostě jako nezapře. Když přišla nabídka moderovat tuhle vernisáž, tak a viděl jste ty obrazy, tak jaká byla vaše první myšlenka? Moje byla radost. Dobrá nálada. Z těch obrazů jde potěšení. Pak jsem zjistil, že v některých jsou schovaný vtipy a že mě hrozně baví je luštit a nalézat. Takže to rozhodování bylo snadné. Všude na těch obrazech jsou domečky. Kdybyste mohl být jakýmkoliv domem, kde byste chtěl stát? Mně se ty domečky líbí všechny. Vzhledem k tomu, že se připravuje velký zdražení placení z nemovitostí, tak bych možná ještě počkal, jak to dopadne. A teď mě napadá teda, když už tady máme ty domečky, tak jaký domeček bych byla já? Jaká byste byla domeček? Vy byste možná byla taková ta věž s vlaječkou, na které jsou dva milenci. A my bychom přemýšleli, co tam ty dva milenci dělají. Buď by se měli rádi, anebo by se možná dohadovali. To už pak záleží na každém, i na vás, co si vyberete. A vy byste několikapatrový nebo nějaký menší dům? Já bych luxusní vilu s velkou zahradou, s krásnou hospodyní, se psem a s kočkou. To je neskromný, ne?